Dobrý den, vážení diváci. Spořilovská tramvajová výluka už běží skoro rok a po dlouhou dobu byly tramvaje nebo dokonce jenom autobusy ukončeny tady v oblasti zastávek pod Jezerkou a Kloboučnická, protože most přes Botič byl snesený a opravovaný. Dneska už tady ovšem most je, a tak se práce přesunuly do koncového úseku trati a tramvaje byly prodlouženy až k teplárně. Plynárna Michle, to je 3 zastávky od konečné Spořilov a většina lidí odtud míří tam, ke Kauflandu k zastávce Chodovská, a to přesto, že byla zase zřízená autobusová linka K. Normálně poměrně zbytečná zastávka je tedy dneska využívána cestujícími hodně. Jezdí zde linky 11 a 14, které jsou zde ukončeny obousměrně, a to tak, že výstupní a nástupní zastávka je ještě před výhybkou Kalifornien. To znamená, že výhybka není pojížděna s cestujícími. Jinak je trať už v celku připravená. Máme tu jedno hotové nástupiště, to druhý tady teda ještě není, ale všimněte si hlavně černých moderních lamp. Tramvajová trať je rekonstruována v celé ulici Chodovská, tak autobusy nemůžou stavět v zastávce Teplárna Michle, takže stají vedle toho v silnici. A kromě toho je taky uzavřený jeden pruh pro auta a je neděle a už teďka je tady docela velký provoz. Od odbočky z Chodovské až po Spořilov, to je i to, kde projíždí autobusy, se trať nerekonstruuje a asi se ani rekonstruovat nebude, vzhledem k tomu, že ta výluka končí už za měsíc. Čímž se dostáváme k tomu, že bychom si mohli shrnout, jak ten poslední rok vypadal. Ke konci dne 20. května 2016 opustili na několik měsíců tramvajové linky 11 a 6 svou konečnou Spořilov. Rekonstrukce celé trati započala úsekem od Michelské po Plynárnu Michle a tak končila 11 na Michelské za pomoci výhybky Kalifornien a obousměrných tramvají. Do oblasti rekonstruované tratě nejezdily ani autobusy, a tak kromě odklonu pravidelných linek nebyla zavedena ani žádná náhradní doprava a bylo doporučeno využívat ostatní pravidelné linky. V druhé etapě přes letní prázdniny se práce přesunuly na most přes Botič mezi zastávkami pod Jezerkou a Michelská. Linka 11 tak byla ještě o zastávku zkrácena a náhradní dopravy jsme se opět nedočkali, s tím rozdílem, že alespoň tentokrát autobusy zajížděly do zastávky nad Vinným potokem mezi Michelskou a Plynárnou. Od září až do listopadu 2016 nastala etapa třetí. V rámci velkých tramvajových změn byla na Spořilov místo šestky odkloněna 14, ale hned od začátku provozu společně s 11 končila na náměstí Bratří Synků. Oprava trati totiž pokročila až do svého severního vrcholu a s vyloučením provozu v tak velkém úseku už bylo nutné zavést náhradní autobusovou linku X11 alespoň od náměstí Bratří Synků po Kloboučnickou. Jinak se dopravní opatření víceméně nezměnila. V sobotu 26. listopadu byly práce na mostě přes Botič i trati okolo hotové, aby mohly být ve čtvrté etapě prodlouženy linky 11 a 14 až k Plynárně Michle. Ale co se nestalo? Právě v tu chvíli havaroval vodovod v Nuselské ulici. A tak ještě několik dní tramvaje končily na náměstí Bratří Synků.
poté, co se konečně mezi 30. listopadem a 9. prosincem dostali tramvaje k Plynárně Michle, byl provoz tramvají až na Spořilov obnoven a rekonstrukce trati přerušena, asi kvůli zimě. Od začátku února v rámci 6. etapy opět končí 11. a 14. na Plynárně, jak jsme v dnešním videu viděli. A od začátku dubna budou jezdit tramvaje zase pravidelně až na Spořilov. Doufejme tedy, že to trati dlouho vydrží a že to cestujícím bude příjemné. A toto video je ze Spořilova už poslední. Prosím, sdílejte ho, můžete nás také sledovat na Twitteru a já se budu těšit zase někdy příště. Ahoj!